Takže čau lidi, já jsem dnes jedná se dalšího hra. A dneska tady máme hosta Kabelku. Ahoj, jsem Popocovině. No, on se tady teď ožral. A dneska si zahrajeme. Tu je ten server, který se jmenuje Legendary Craft, jsou tady kouzla, už máme jedno kouzlo, na kterém je Knockback 10. A tady mají této úplně epický hodiny. Takže a dneska si zahrajeme Assassin Town. Kde jsi? Jo, tak já jdu za tebou. No a tady prostě máte asasínské město a jsou tady různý parkour, no a na střechách jsou vždycky čestky, ve kterých máte diamant nebo bedrock, jo. To je i třeba bedrock, jo. Tady máte. Jo, třeba. Pardon. Nebolí teď nějak u palce jako. A jdeme do té redstoneové díry. Je! Já koukám na tebe, mohla jsem žuchnout dolů. Hop. No, jsme vedle sebe, takže možná ho neuslyšíte. No ty vole, blbý lagy. No dobře, moc to nalaguje. Ale on to umí s tím i bez lagů. Hej, dvojskok. Hopla. Ty jsi kokos. Aha, musíš... Jsem tam. Pojď, musíš mi to tady držet. A ono by to mělo jít, jo, ono by to mělo jít přeskákat i bez pomoci. Tak mi to podržíš? Si to podrž. Tak já si to podržím. Musíš to stihnout, víš? Pozdě. Počkej, ne, počkej, stůj. No tak skákej ty. Hop. Tak a jak pak se já tam dostanu, nebuď portneš nebo ne. Co je, já jsem to chtěl přeskákat. Tak jo. Podržíš. Tak to podrž. Podrž to. Ty nejsi takový parkourista jako já. Když musíš takhle úplně stylově. Počkej ještě jednou. Počkej, kudy. Mám lak. Kudy. Musíš takhle úplně. Style. Proč já jsem debil? No jo, dobrý nápad. Hej, to je dobrý nápad. Au, ty vole, to se slape. Na co? Vyklapí na to. Ne, on tam skočí. A proč ne? Vyklapí na to. Hop. Tak já to chci přeskákat a pak tě portnu. Já to chci přeskákat. Ne. Ne, tak jako já tam stojím. Ty, já už jsem byl na tom posledním. To nějak blbne. Yes! Se ukáž.
Ne, ono to bylo zmatený. Vidíš, dal by si to. Mám tě bodnout? Tak dělej. A teď se koukněte na krásný záběr, jak tady Goter se snaží skákat. Můžeš skákat. Skákej! Skákej! Možná to u vás trochu řvalo. Pardon. Tak dělej. Dělej. Já jdu sám. Jasně, voda. Ta voda je těžká. Tady je to takový záhludný. Protože... To tady je divný. Kdo to může udělat? Dobře, my už jsme to. A jestli se to ještě nerestartlo a nebude tam čestka. Protože ona tam je vždycky čestka. Jestli se to restartlo už jako... Ne. Dobře. Možná, že budeme na jiný, protože nechci všechno udělat. Ne, já jdu jinam. Protože? A kdo tam bude schválně rychlejší. Já teď. Jo, a teď se koukněte, já nevím, jestli to bylo tady, ale asi jo. Tady pod tím mostem, čestka. Ani se není, když to ještě nerestartli. Jakože tam nejsou to. Takže... dám home a půjdu si domů pro jídlo. Dobře, to není můj domov, já jsem si původně myslel, že si udělám domov jako tady, ale... Tady to je dom. A kdo to tedy rozbořil ten kostel? Bylo hezký. Takže... na řeším baráku. Protože potřebuju jídlo. Jídlo. Tak nic. Jo a ukážu vám něco epického. Když je to Legendary Craft, tak tady je Knockback X. Takže prostě to odlítne hrozně, no takhle se asi nevím. Hrozně moc jako odlítnout, to vám můžu ukázat hned, jak tady někdo bude, smívá se. No, tady jsem měl dům, ale měl. Teď už ne. Takže kde pak jsou příšery. Tady to vám ukážu a jako konec, jako. Jinak díky za všechny lajky, odběry, palce nahoru. Budu se to fakt moc šťastný. No, mám jednoho odběratele, takže můžu natáčet už 12 minut. Ale jestli chcete, abych natáčel víc, tak ty odběry mi fakt pomůžou. Díky. Ale, diamanták. Ahoj, pane diamantový. Vole.